Ahoj, jak se máš? Now, bitka pěta. This is the worst fight, this is the worst part. 5 more kilograms. Prostě jdu do toho zápasu s tím, že budu o pár víc kilo lehčí. Easy, we're in top fit, we're in ready for something. I don't even do sauna yet. I really think he's that good? Perfect. Oh. My trip to Frankfurt went well because it's not so far, it's like 4 hours. So it went smooth. I only have like 1 kilo left. I don't even do sauna yet. So yeah, I feel great. Can't wait. Tak s Kitou jsem se seznámil na Oktagonu v Ostravě. Pro mě je inspirací, že mám někoho takového jako kamaráda a jde mi vzorem a přeju mu všechny úspěch a on si to hlavně zaslouží za tu dřinu, jak dře a jde vzorem jako pro všechny, i pro ten gym, když on tam, ta mentalita je jiná s ním vždycky. Kvůli toho je takhle úspěšný. Ahoj, jak se máš? Now, bitka pěta. Brother, brother. You're still getting smashed, brother. Imagine Octagon make like football team. I'll be the best footballer. You didn't see the Nadole? How good I was playing football? I'm counting. I don't even want to go to sauna. You are with me, I tell you. And there is go. His name is Keita. He is going. Hey, folks. Don't worry. I'm gonna learn you how to respect the other people. Five more kilograms. Yeah, this is the worst fight. This is the worst part. Yeah. Tomorrow morning I will probably feel dead. Always feels awful. No matter how many times you do it, this is my bed now. Yeah, this is after the bath. I go in under the blanket and I sweat a bit for 10 or 15 minutes, and I go back in bath. Looking lean and mean. Almost there. I think it's gonna be the fight of the night. It's definitely fireworks. It's gonna be really good. Everyone expects him to knock out. I think it's gonna be a submission, second round, as I said. Yeah, I'm gonna keep with it. And did you guys see the tips for the odds? 1.1 for him and 5.5 for me. No way. Yeah, this is no way. No. That's really bullshit. They really think he's that good? I cannot believe it, man. This is just human. Two arms, two legs. My jsme byli v sauně, no, dělal jsem váhu. Já jsem měl váhu výbornou, ale i tak je to vždycky nepříjemný, vlastně něco schazuješ. Dvě, tři hodiny jsme schazovali. A teďko už všechno mám dost, no, už prostě. Teď jsem přijel vlastně a chvíli nějaká nějaký 2, 2,5 kila už jenom, protože já jsem měl váhu velice dobrou. A že teďko budem dodělávat 2,5 kila. Ale i tak je to prostě, já to nemám rád, těžká příprava za tebou schazování, ale vím, to udělám a budu prostě šťastný, že už to mám, budu čekat vlastně do rána. Takže takový jenom přežívání do rána, pak váha a pak už to jenom doplnit dobře a perfektně se připravit na sobotu. Prostě jdu do toho zápasu s tím, že budu o pár víc kilo lehčí, ale prostě každý má, všechno má něco, no, všechno má svý plus a minus. A když tak to může prohodit. Weight cut ist rum. War ein einfacher Weight cut. Mit viel Disziplin durch die Diät gegangen. Und war noch am Ende, heute Morgen 2 Kilo zu machen. Easy. Wir sind topfit. Wir sind ready für Samstagabend. Super.
Welcome, welcome, welcome to the official weigh-ins here for Octagon 57. We are back in Frankfurt, where our journey in Germany all began. 30 years of age from Tilburg in the Netherlands, former two-time Cage Warriors champion, representing that Honey Badgers MMA, making his Octagon debut here in the Tip Sport Game Changer. Yeah, the weight cut is just terrible. It's a terrible thing, like always, but this time it was a bit worse, but I made it. 70.8 on the money for Sadari. And now rehydrate. Like in an hour I will feel good, but right now I don't have any spit. Agi Sadari versus Lozen Keita. Who's gonna win, Sadari or Keita? Keita! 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 We have like two days, so 2 days a lot of things can happen. He can, so I'm not. I don't care about the what is now. I just care about what he's gonna bring tomorrow. So hard workout today. He can. He have like 24 hours. No more, 28 hours, 48 hours to be sure. I need food for sure. Christian Eckelin. Velmi ráno jsem se šel převážit. Ale abych se mohl aspoň trošku loknout, protože se už prostě blbě spí, už jste dehydrovaný a dlouho to trvá, je to prostě to, že mám hlad, to už je to, je to nejmenší, ale ta žízeň je brutál. Vydržel jsem, šel jsem přes zranění, šel jsem přes bolest, vydržel jsem sem tady a teď už můžu vám prodat ten, užít si ten poslední tanec, který jsem se vybral, jsem se úplně. A i díky Christianovi, díky Ondrovi, díky Pavlovi a Octagonu, že mi ten zápas dali, Christian, že ho přijal, že mám tu možnost vlastně, takový obrovský zápas, hlavní zápas večera, tady ještě ve Frankfurtu, bude to obrovský masakr ty lidi a to, ale já prostě se to těším a myslím si, že Christian je fajn chlap, je velice, velice komplexní a dobrý zápasník, bude to velice těžký, ale nechám tam všechno a uvidíme. Grab your pay-per-view and get a front row seat to the tournament on Octagon.tv.